Takže čau, já se Šilo a vítám vás u nové série. Tentokrát to bude ze hry Deep.io. Je to podobná hra jako Slither.io nebo Agar.io, jenom se to jinak ovládá a je tam spoustu nových věcí. Takže prostě tak. A jste tady vlastně za takového tanka. Ovládá se to tak, že vy zde jezdíte, myši otáčíte tím dělem. A když to držíte, tak střílíte. A tady dole máte dvě takové lišty. Jedna, až se vám naplní, tak je taková zelená. A to vám ukazuje, kolik máte, kolik je vaše skóre. A to je, když ničíte tady ty čtverečky, trojúhelníčky, nebo ještě potom ty modré pětiúhelníky, které tam byly na začátku, anebo když ničíte nějakého hráče. Pod tím máte level svého tanku. Tadle. Tady máte level svého tanku. A to je... málo. Za chvilku umřu snad. Tak, a to je... to se vám zvětšuje postup... A to se vám postupně zvětšuje, když ničíte tanky a tak dále. Jo, a tady... Tohle přidává nejvíc. A teď mě zabil. Tak. A když něco ničíte, tak vám to přidává. Teď se dívejte, tak přidalo mi to. Protože jsem to zničil. Či tohle. Tohle mi přidalo trochu víc. A po každém levelu se vám to trošku míň zpomaluje. Trošku víc zpomaluje. No. A určitě jste si už všimli, že tady vlevo. Tady mám takové... musím přizdrhnout. Ne, on mi to zebral. Tak, to se vám za každý level, který dostanete, se vám přidávají body. Já mám teďka 8 levelů, takže mám 7 bodů, protože jste v prvním levelu. Takže, tady máte regeneraci, tady máte maximální životy, tady máte poškození vašeho těla, takže když to mám teď... Když to mám teď takhle, tak přijedu k tomu žlutému jednou a po druhé a je potom. No, a teď dělají po mně. A když si dám tohle, tak a teď k tomu přijedu. No tak nepřijedu. Nekýte mě pořád. Něco natáčím. Jo, teda, to jsem si dal špatné, pardon. Když si dám body damage, tak si dám body damage. Když si dám body damage, tak teď mu přijedu a dám to na ranu. Takže mám to hned. Takže v tom, to je ta výhoda, ale spousta lidí si to nedává, protože to na prd. Tam hrozně ubírá celkem životy. No a já jsem si tyhle nafarmil. Pod tím máte rychlost těch střel, tady máte penetraci, to je vlastně průbojnost, že to neprostřelí jenom jednu, ale prostřelí to třeba dvě. A tady máte poškození těch střel, ty to dám na ranu, taky. A žluté dám třeba na tři. Teda červené ty trojúhelníčky dám na tři. Tak, tady si dáme a tady si dám tu regeneraci, ta je hlavní potřeba. Pod tím máte rychlost nabíjení, to je taky důležité, tady máte a svoji rychlost, jo. To dole pod tímto poslední, tomu světle modré, spíš azurové, to je rychlost. Potom tady máte scoreboard, podle toho skóre, prostě tabulka do 10 asi, ale je škoda, že tam není napsané, kolikátý ten člověk je, protože když hrajete, teďka proti vám někdo střílí a vy si zrovna podíváte, kolikátí jste a teď to musíte hledat, tak to tam není. No, ale to snad ještě vylepší, protože tahle hra je work in progress, což znamená, že se pořád vyvíjí, pořád tam přidávají nové věci. No, a už jsem ve 14. levelu, jak to můžete vidět. Tak, tady tyhle růžové nesláším. Tak, ještě tohle, jo. A vidíte, že se nám otevřelo tohle. Každý 15. level se vám otevře tyhle upgradey a můžete si vylepšit svůj tank. Takže, tady máte Twin, to máte dvě děla vepředu, Sniper, to máte se vám větší dohled a... zvětší se nám dohled a dáváte větší pecky, ale pomalej nabíjíte. Machine Gun je méně přesný, ale střílí hrozně rychle. Flame Guard, to máte to dílo vzadu, tady tohle malé. Takže já si dám Machine Gun, protože za něho se mi hraje nejlíp. Dám si Damage a Reload. Tak.
a jdeme to tady všecko vystřílet. Vidíte, ten machine gun je opravdu, ale opravdu mega dobrý. Šup. Ty jo, já jsem jenom zničil, jsem se na to nedíval, jsem si tam vylepšil věci. A v 30. levelu se nám otevřou další upgradey. Takže tento díl budu hrát za to, za ten machine gun, což neboli kulomet. A příště vám ukážu zase nějaký jinačí tank. Takže 20. level, dáme si rychlost těch rán a nějakou penetraci. Takže jsme celkem dobře vylepšení, tady někdo je, tak se bojí, tak na něho. Tady tenhle je celkem dobrý. Tak, šup, šup, šup. Tady to všechno postřílíme. Nedávno, nejspíš včera nebo předevčírem vyšel na to update, přidali se dvě nové děla. Dva nové typy upgradeů. A si dáme asi rychlost. Tak, jeden upgrade je tady ten, co tady střílí, přesně tenhle. Au, ten, co nás zabil. Tak, jak jsem teďka měl tu zbíječku, nebo ne zbíječku, jak jsem měl teďka ten kulomet, tak po něm je tohle, anebo ještě takový druhý a ten střílí hrozně velké koule. Tady vidíte, you will spawn at level 10, protože jsem byl v levelu 20, nebo 21, tak vás to vždycky, když umřete, když vás někdo zabije, anebo umdechnete, tak vás to dá prostě do levelu polovičního levelu. Takže když jsem byl v levelu 20, nebo 21, tak mě to dalo, mě to teďka dá do levelu 10. Vidíte tady dole, level 10 a mám 9 pointů, takže si dáme damage, reload. No a zdechneme. Ne, nezdechneme. Tak co? Ne, nezdechli jsme. Dáme si regen a tohle. Tak, naštěstí jsme neumřeli. No a to